Jak jsi na tom? Jo. Kam jsi založil? International? Jo. Jo, název? Jasné. Už funguje to. Raz se načítá. Ale dobrá. Tak, zítra volníčko pěkně. S kým budu pařit? Nějakou to jenom, ne? Na streamu asi ne, ne? No. Už se to synchronizuje? Jo. Dobré, spustit. Jsou tady. Beru si zase můj traktor. Já beru vlečku, já vezmu obě dvě asi. Můj kultivátor. Přivezu vlečku.
Jo. Ale dám ti ju tady, jo? Nevím, jestli mě vidíš. No to jo, no. Má nějaké... A to je tak všude, ale... A ne, že si tam někdo hodí nějaký mod a má z začátku tady 20 milionů, že jo. Koupíš všechno a ty nevíš, co máš dělat první. No, však jasné, to je. No. Přesně tak. Tak,
Ten trojč pár to utáhne. Nechceš. Ale když si budeš otáčet, tak ty vyrostuješ s tím kombajnem a to vysype všechno na to pole, je to na to pohrané. A vypadá to hezčí, víš jak. Pro.
Tak to se omlouvám, tak to byla chyba teď. Vyplej mikrofon, no, tak to je dobrý teda. To se nepovedlo. A i tak se to, i to se stává. Se i ke němu stalo, takže je to v pohodě. No, to se prostě stane, no. Já jsem blbec tohle a měl jsem vyplý mikrofon. No. Ani jsem nezměnil hru, ty. Jo. Jo, vím, hore, teď už to měním, už to měním. Jsem to chvátal, až jsem dochvátal. Měl jsem hru nic, tě. Snad dobrý. Ještě tady. Měl by to být změněný snad. Teď už je to v pohodě, hory. To by to snad bejt. Omlouvám se, ještě jednou vás teda vítám na streamu. Stala se chybička, že byl vyplej mikrofon. Asi jo, já nevím. No, snad to bude dobrý teď už. Hele, jestli jdu si pro závaží, jo? Ještě se mi to nenačetlo, aha.
Jo, svět si pro závaží. Mělo by tam být na farmě. Když tak koupím, no, když tak se vememe půjčku. Je tam vlastně na začátku, je tam 75 tisíc. Co jde v této hře? Jde o to, že vlastně děláš jak v reálu, sklízíš, boráš, až budeš mít peníze, nakoupíš lepší stroje, nakoupíš krávy, ovce, prasata, staráš se o to, musíš dělat balíky sena, slámy a tak dále. Teď v této mapě, co máme, tak se tady je víc produktů i že co tady dělají palety chleba, mouky, je tady i řezník, jo, že dáváš krávek do řezníka, máš z toho maso a klobásy tak dále, no. je tady toho jako hafo, když se koukneš na mapu, no, je tady toho dost, no. Já když ti můžu ti ukázat, no, tady vlastně. No není prostě co dodat. Není prostě co dodat, no, tady máš produkty, co můžeš prodávat všechno. Pivo se tady dělá, brambůrky, hranolky, volej. Naftu si vyrábíš. Prostě je tady toho kotel. No, teď je teprve začátek. Takže je to samozřejmě jako každý začátek je takový pomalejší. Ale až se vydělají peníze a nakoupí se lepší stroje a tak dále, tak to zase bude o ničem jiném ta hra. Se těším, jak budeš vyrábět pivo. No, to ještě musíme, to zase musíme ještě zasejt chmel, pěstovat chmel, aby jsme měli a potřebujeme na já tady mám ještě překlad někde. Teď nevím, kde zrovna. Jo, tady. Šeru. No, mám tady, že vlastně některé názvy tady jsou v angličtině. Jo, já s tou angličtinou nejsem žádný moc kamarád. Že jsme si udělali překlad. No a říkám, musíš, že zase ještě musíme porážet stromy. Jo, a takovýhle, aby jsme měli štěpky a z toho, aby jsme dělali prkna na paletě a ty prkna se štěpkou dát zase do, aby se vyráběly prázdné palety. Takže ono to chvilku bude trvat, než budeme vyrábět pivo. Ale všechno, ke všemu se dostaneme, no. Vidíte jenom čo. Přesně tak, jak říkám. Ahoj. Hele, synka dorazila. Ahoj, zdravím tě. Ráda. Takže se připíchni a pojď makat. Tam jdu. Možná si zase trochu mikrofon nebo tohle, abys byla trošku víc slyšet. Jestli tě slyším akorát míň já. Kultivátoriku. Pluh koupím. No, pluh, no.
Hele, kupí ten větší, co? Ona má silnější traktor, jak říkal. Jo, já na to koupnu, já to tadyhle teď... A už je tady. Jo. Máme synchronizaci. Škoda, že nemám PC na to, abych mohl hrát taky. Je celkem potichu. Lucka je celkem potichu. Už to řeším. Zesil si trošičku mikrofon, no. Co daví? Jo. No já to tady doseču a půjdu na ten pluh koupit, teď můžete vrát. Jo. Jinak hory slyšíš trochu hudbu, já jsem slyšel dobře, napiš, co je to všechno v cajku a jestli už se tam změnila ta hra. Je to lepší? Jo jo. Jo, teď už je to trošku lepší, uvidíme co napíše hory, jestli tě slyší jako divák. Ale trochu jsem ti to tam zas naházel, no, ale už to bylo blízko docela, už to nešlo jináč udělat. No, právě, no. Zlato, mluv něco. Zlato jsem najel na druhou stranu, jo. Jasně. Co se dělá? Dvacítka se sklízí a orá, jo? Jo, jo. Dvacítka se sklízí a orá. Já mám sklizenou dvacítku. Jedeš na dvojku, jo? Pojedu na tu jedničku. Jo? No, tam je já teď nevím, co tam je, nebo ječmen, co tam je. Ještě něco zlato, zkus tohle, aby tě hory slyšel, jestli je to lepší, i na streamu. Ty jsi kupoval to? Pluh? Ne, teď tady vysypu a koupím ti to. Když si vlečku odvez, nebo Lucka to odveze. No, Lucka to odveze, než si zapřehne pluh teď. Zlato, zatím tohle odvez a... Já už tam jedu. A já ti koupím ten pluh. To taky dost, že mi něco koupíš. Veď? Když už ne kytku, tak aspoň pluh. No. Je to OK, tak je to dobrý. Takže ta dvojka je... Ne dvojka, jednička je taky naše teda. Takže jdu tady na tu jedničku. Připravím si to a pustím a koupím ti ten pluh teda. A závaží ti koupím taky. Dobře. Nejlepší dárek pro ženu, pluh. No. To jo, no. Jak pro kterou. Jak pro kterou, no. Tak, co ty máš? Ty máš toho Fenda, viď? No. Já mám toho Fenda. Fend, ten má 300 koní. 300 koní. Tak bys ho měla... Ten, no, tenhle Lemken má 240 koní a jo, tak ten utahneš. Ti koupím takový ten modrej, víš, co jsme měli tenkrát už. Mhm. No, takže si musíme si půjčit. Kolik stál ten pluh? Ale pustíme na 120, půjčíme. Tak to budeme muset splácet, no. To se ti vrátí za chvíli. No víš jo, no 59, no. Takže tenhle ten koupit. A ještě závaží ti koupíme. Závaží. Kýti dáme tohleto, do letra. Tohleto, ano. Barv, to máš, no, necháme ho v této šedej.
Tak, máš tam plucha to závaží v obchodě, jo? Mhm. A 60 tisíc jen to hvízdlo. Jo, tady je ječmen. A nebo že bych ještě si něco počítal, že bych dělal řádky, že bychom sbírali slám. S tím taky něco bude, s tý slámy. Ale to s tím jak řek, no. Tak. Ale za ní, nevím kolik za ní. Teď dávaj. Sláma, tadyhle, 143, 138, no. Jo, tady jsou to malé ceny. No, jak je to normální obtížnost, tak to víš, že tady nebude velký to, ale tak zase za něco potom, jo, třeba tadyhle máš za vlnu, máš 14 970, jako jo. To je paráda, no, to je dobrá. No, ale... No, hele, já se kouknu. Kouknemčky. Kolik si vlastně můžeme maximálně počít? 300 tam bylo, nebo tak nějak za to. 300, takže tam bylo. Je to ještě nějakých 100, 180 tisíc ještě můžeme. Ještě nějakých 180 tisíc, jo. Zkus, jsi neměl problém s připojením, Romane? Ne. Ale dneska úplně v pohodě, dneska úplně v pohodě. No, to mohl být prostě včera jen tak nějaký ten... záchvěv. Co já to teď chci? Jo, sběrák. Stojí 68 tisíc. Takový ten zelený. Kde se to vodá líp, ne? 68. Že bych k tomu koupil ještě... Než do té taluty. Kde jsem říkal, že si ještě můžeme půjčit? Nějak 150 nebo tak nějak, ne? Ludko, než si to závaží nahoru. Jo, no jo, tak člověk na to není zvyklý. Tohle, ještě nějakých 180 tisíc. Půjčíme to. Pak to splatíme, no. Si pak budeme prodávat a... Takže teď máme 185 tisíc. 185, jo. Víme... A teda... Zběrák. Ještě máme 117 tisíc. No stejně vlastně pak budete někdo sbírat. Já ten traktor zatím kupovat nebudu. Stejně teď nemám pro nikoho. Takže zatím... Takhle a budu dělat řádky teda už. Já půjdu ještě pak sbírat nebo někde, to je jedno. Jak chceš. Je tam teda v obchodě je sběrák, jo? No. Ale jsi za tebou. Ale můžeme jít takhle, jak jezdíme teď, je to jedno. Jo, děkuji. Ale jako můžeme se třeba takhle točit, víš co, nemusíme otáčet ten pluh. Je
jestli třeba chceš. To napadí. Ty jdeš teďka za mnou? Ne. Ty, to je zase taky pole jako prase velký tým. Ta jednička, že? No, no, no. No. Sem přetáhněte tu ten vůz, ať můžu se vysypat. Dobré, tam jedu. Ale jo, ještě máš čas, já mám teď jako 26%, jo. Možná i dojdem. Toho pohledu není na to tak pořádně vidět. Ty se dívat všude, víš, jako. Podíval, kolik máme vlastně v silech. Nějak Zlato, Hory psal, že se těší, až budeme vyrábět pivo, ne? Říkal, on to ještě bude muset počkat. No to jo. Vy vysedíte vedle sebe? Ještě jednou. Sedíte vedle sebe jako doma? Ne, ne, ne. Ne? Ne. A jo. Máme zeď, tohle by se nám hlavně mlátily mikráky. Jo. A Lucka je v ložnici právě a já jsem ve obejváku. A když jsme třeba hrávali jako to předtím a nestreamoval jsem, tak jsme taky tadyhle seděli ve obejváku vedle sebe. A teď by to bylo kvůli tomu streamu, bychom se vlastně vrátili kráky mezi sebou. Jasná. A teď hraju převážně v ložnici, protože mám větší pohodlí taky, že jo? Jasný, no. Taky to tam po té pravé straně vidíš nedojetý. Kde? Po té pravé, po tvý pravé straně. To není dojet, to je dojeté, ale on jak si točil s kombajnem, tak je tam ajel, víš? Jo, jo, jo. Takže to vezmu asi nebo... Jo, takže je to zase na mě. Jako včera. Jako včera. Ne. To je doba, než tu jednu stranu tím kombajnem přejedu. Jo. To je nafty, holku. To? No, tu si taky potom můžeme vyrábět naftu. Já teď nevím, když se podívám, co tam vlastně na to je potřeba, ty. Myslím, že
řepka, ne, slunečnice. Myslím, že tam byla řepka a slunečnice, ne? No. Tady, hele. Třebuješ... prázdný palety... karton potřebuješ... No. A řepku nebo slunečnici a máš toho naftu, kompost a paletu oleje. Řepkového. No. Řepko. Říkám, jako my jsme měli tuhle tu... tuhle jsme měli mapu předtím, ale v horší verzi. Měli, nebo ve starší verzi, tam měla 2.4, viď, ta verze asi. Teď jsme právě našli tuhle tu 2.9 a přidali toho jako fakt hotel, viď. Každou verzi přidávali. Jo. Kolik máš procent? 74. No ale my už to máme pohrané, tak já to tam odvezu. Tak no. Tam nemusím chtět až. Může teda jít někdo sbírat tu slámu, ne? Nebo jestli koupím ještě jeden sběrák, že byste šli se zatím sbírat oba, tak chcete, no. Nevím, jak to jestli jeden bude sbírat a jeden vorat. A nebo jestli chcete někdo jít sít, já půjdu vorat. No, já nejdu čekat. Já mám traktora tady. Zlato? No, nevím, kolik tam toho máš? To je ještě jako skoro celý pole. Myslím nadělanýho. Nadělanýho, no teď jsem to objel dokola celý. Teď vlastně jsem vyjel po druhý, ne? No, bych to už tak vzal až potom díl, už to bude víc. To pobíráš, ne? Vezmi ti vlajčku. Jo, už ti potřebuju. Ale můžeš jet teď Teď pojedeš vedle mě, vysypem to za jízdy. Jo. Víš, jak si když tak můžeš nastavovat tempomat? No, jedničko, už to nastavím. Vím, ne? Vím, ne? To je správné, ne? Jasné. Koukáš zvede. Blink doleva. Dobré, už jedu, jo? Jo, pojď, už mám připravený. No. Já jsem to tady dobrala, jo? Ano. Kam jedeš? Teď zastavím. Počkej, vysypeme to. Já to teď zbalím. Vysypem to tamhle na tý ouvrati, jo? A to takhle objedu. A se ještě otočím a pak tadyhle na tý dlouhej to vysypeme. Tyjo, zvedl jsem to moc brzo. Tak. Já
konečně jsem dneska jela jedničku, jo. No, dneska jsem vzal jedničku, ne? Tyjo, koukám do vozu. Ještě ti dám druhu. Tyjo, no, to je jedno. Čau, Kubo, čau. Já nevím, kam tak, všechno. Okám tu tady vlečku. No, nechytajhle na kraji. Můžu s vámi na farmu? Hele, takže bych musel koupit ten traktor, viď, aby měl co dělat. Kubo, dej to sem tam. Děkuju, Davidku, děkuju. Ale to mě asi jdu pro tu vlečku, jo, no. Co jsi říkal? Jedu do obchodu pro tu vlečku. Jo, vem si ten sběrák tam a můžeš jít sbírat teda. Já jsem říkala, že ho teď mám. Jo, to vidíš, ta kocka už to má. Jsem ho přivezla, tak jestli chceš, tak já ti ho tady nechám a můžu se zapřáhnout. Ale to je jedno, tak jestli chceš ty to dělat, tak já půjdu, nevím. Já budu zbírat, jak ti to budeš sbírat. Tak já tady něco seberu, pak si už tak vystřídáme, jako. Ne, v pohodě. Máte, a to máte svůj server, že? Jo, to máme svůj server. Takže já koupím teda traktor pro Kubu. Až by přišel Kuba. Počkej, jak to, že to... Asi jo, nikdo nic neříká. Musím to zapínat Bčkem. Ale musíš... vystup z toho traktoru. Ty seš tady. Musíš ještě... dát je ten tuhle... náhon, jo? Tuhle tu krok. Jo, náhon, Y, jo, vidíš? Jo. Tak teď ti to půjde, Bčkem normálně. Tak, vidíš to. Jo, to jsou kraviny. Já ti dám kraviny. Super. Takže, Kubo, tak se připíchni na Discord. A připíchni se na Discord a je to v International a jmenuje se to Agrostar. A já teda musím pro tebe koupit nějaký traktor. Musíme teda potom něco to... 143 koní, bude ti to stačit na něco? 143... Čau. Čau, čau. Zdravím, Zarek. Přikulka, Davidku. Hele, co tady máme, co by se nechalo zaprodat? Na nějakou dobrou cenu. Ty mody, hej. No jo, tyve, ty ještě nemáš mody vlastně. No, ještě mody. Ale co, kdybychom to pořešili zítra, Kubo? Jo, jestli to nevadí. Že bychom na to koukli zítra. A že bychom se zahráli zítra, když tak no. To se může udělat sám, ne? Tak se podívá na to, na... Na serveru tam se ty, tam se to stáhne, když si najde na ten, na tu naši hru, tak tam se ty ofiko stáhne. Jo. A tyhle ty se mu už dopošlou. No, tak to můžeš vlastně, jak říká Lucka. Stáhni si, tam jsou víc, převážně jsou tam akorát ofiko mody. Tak ty si stáhni a pak, tady má, pak je tam akorát 9 modů navíc ještě, jo, to bychom ti když tak doposlali. No jo. Jo, takže si stáhni tyhle ty a je to... Romany měl prosím tě během 5 minut, viď? No, takže by se ti to... Takže by se ti to takhle postavilo.
koukni se zlato na, na cenu a kde je lepší a tam to vem. Je tady leseník, anebo já teď nevím, kam to teď tam je. Myslím, že se to nikde jinde neprodává, ale nejde se. Jsou dvě místa. Jsou dvě místa na slámu. Jo, ten hejska, tento. No, tam je ten hejs je lepší, no. Ten, a ten je ten zrovna tady, ne? Ne. Ten je na druhé straně. Kde to až je? Ten je u toho kartofabriky. Jo, to až tam. Jaký je vůbec název toho serveru, a tu najdu třeba, ale si můžu stavnout ty mody některé? Agrostar. Je to v International Agrostar. Tak to vem normálně to... sem, zlato do toho, je to, lidi to jenom po 5 korun. A do sila to nejde, že bych to hodila do sila, nebo? Sila to taky asi půjde, ale dej to normálně, to prodávej rovnou. No, za tu slávu toho stejně moc není, ale aspoň něco víc. Na zemi to nenajdeš. To je zase těch 143 a tam je to zase 134, ne? No, tak to není zase takový jako rozdíl. Ale už chci větší kombaj. Musíme našetřit, no. No. To kurňa musíme našetřit. To jsem koupil za traktor teda. Nekoupil jsem žádný traktor zatím, takže stejně nemá mody. No. Takže jsem zatím nic nekupoval. Jasně. Přibývá ti cash? Jo, 4699 přibylo. To je dobrý, no. No, tak za tu vlečku aspoň něco, viď. Vem to tadyhle z té strany zlato, co Roman vorá. To je Euro, vlastně ten Continental Europe, nebo ten International? International a měl bys tam vidět Agrostar. To, když to takhle jsme tam měli 17 ofiko, viď, asi. A 9, co jsme měli od jinak. Zatím. Tady vynechal, koukám, ale to je v pohodě. Jo, to je... To se nedíval, víš, jsem čuměl na tebe, jak jsi to jížděl kolem mě. Máš koukat na orbu, a ne na mě. Já si řídím podle pravého kola, předního. Budeme ještě přikládat zlato? Asi ne, je tady docela dobře. No, nevím, jak je u Davida teda v pokoji. Ale tam bude taky dobře. Jo, našel jsem ten Agrostar. No. Se tam podívej na ty mody a podle toho to tam stáhni. A jo. Říkám, tyhle ty ti půjdou stahovat dobře, ty ofiko, to ti dám nabídne rovnou. A tam ty ti když tak dopošlem. Přece to pošlem, taky přes ten tým Weaver. To jsme klidně mohli i přesto, no. Ty máš tým Weaver, viď? Jo. No, tak bychom to mohli poslat klidně přesto. Tam to šlo, jak jste říkal, tam to šlo rychle, viď.
Našlo to skoro všechny. Všechny, úplně všechny to našlo. Jo? Takže už to stálo. No, tak to stáhni. Máš 4564, no. Což je pěkný, no. To jo. Máš to víceméně vlastně za ráno, akorát co vlastně posečen, tak z toho máme slámu, viď? No, je to, no. Neděláme vlastně nic navíc, akorát, že dělám řádky a nedrtím to. Vlastně nějaká nafta, jakoby, no, co projedeš. No. Kdybyste chtěl někdo vystřídat, stačí říct. Zatím nechci. Dobré, já se jenom dám. Mojeho traktora nikomu nedám, takže nic. Než je smolíka. Jasné. To byla sranda. No, jako stejně říkám, stejně potom, až budou přidělený traktory, nebo to tak budou přidělený, až budeme mít peněz a takovýhle, tak každý bude mít svůj traktor, ale zatím se to musí propůjčovat nějak. To vlečko, jak je na tom? Tam jsem teprve jednou vysejpal, vlastně s tebou. A ty kde, no. Kde jsme ji nechali? Tamhle vlastně. Tak já se tady dojedu ještě jednou ouvrať a vysypu tam, no. Možná bude plná. Doufám, že tam dojedu. Vidíme. To kapacitu 12 tisíc, no. Bude to jen tak asi. To nedojede. Okay. Jasně, já to vidím. No, nedojedu. Nevadí. No, už snížili cenu. 4430. No, furt je to dobrý, ty 4000. To už jo, furt to tam ber. Tady plnej vůz, jo? Tak se o to někdo postarejte. Jo.
Jo, to ani dneska neposeču, no. Já už se hodím. Že bych nemusel zítra stávat ve 3 do práce, tyjo, tak bych to hrál klidně do půlnoci, jo. Do 9 to dáš, ne? No, do 9. Jo, tak. Max 9. A to server furt běží, nebo to aj vypínal to na noc? Vypínám to, protože vlastně já to teď tahám přes svýho kompa a zatím to nemám, to až třeba deal, jestli tady opravdu budou nějaký lidi a takovýhle, který by hráli jakoby furt, jo. Že samozřejmě, nebo bychom to jako střídali, taky bych zase se nechci upíchnout jenom u farmingu, jo. Ale že potom by se na tom nitrádu ten server zaplatil a že by to tahli jakoby oni, no. Tak jak vám to jde, jezeďáci, pozdravuje i Míša, ale Kenny píše. Jezeďáci, jo, jde nám to dobře, Kenny. Myslím si, že jako pohoda. Práci máme rozdělenou. Roman vorá, Lucka sbírá slámu, já seču. Že práce je rozdělená. Už to tady připravený, jo? Jo, dej tam, jak byla zase, no. Asi vždycky k ní, když tak dojedu. Chtělo by to větší lištu, ty. Ty stačí zatím. Musí, no. Musí to stačit. Si jdeme pustit nějaký filmek a chrupkat, musíme dohánět, co jsem přes týden nestíhal. Tak dobrou noc a nepřehánějte to. No, přehánět to určitě nebudu, už ve 3 stávám, viď? Takže tak maximálně do 9 a kašla na to. A nějak dobrou a díky. Jo, dobrou brácha. A někdy to rozjedem, ne? Tak do jedné, do dvou. Jo, když nepůjdu do práce, tak to klidně rozjedem, jo, to není problém. Možem. Ale jak jsem, jo, říkám, jak jsem taky říkal, nechci se upíchnout zase jenom u farmingu. Jasné, jo. Teď jako nemusíš, jako, nevíš, takže... do půlnoci máš, bych to viděl, nechci. Chci taky zahrát něco jiného. Máme ještě firmu v Eurotracích a takovýhle, tak musím jezdit i pro firmu ještě. Kvalita je Eurotrack Multiplayer. No, hrajem Eurotrack multiák taky, no. A to musíš originálně, že jo, tak. Já to zvednu brzo. Originál, já teď nevím, jestli mám vůbec, já nemám originálku, jenom mám. Já to mám stáhlo, jak to ti se vám. Já myslím, že máš klíč, ne? To já teď nevím, to bych ti teď vlastně kecal, ty. Já nevím, jestli tady ještě je Kenny, ty, jestli by ti to... Ne, jestli by to napsal, ty, ale já teď nevím. Ale já myslím, že originálku nemám, jako já si myslím, že to mám stažený. Já myslím, že to máš stažený akorát s tím, že máš ten klíč koupený. Jo, tak to je taky možný. Já nevím, ty, já ten Eurotrack už mám, ty, jakou dobu, viď. A já už taky, no, stažený, ale. Originálku čeho? Eurotrack. Já originálku nemám, ale mám asi máma krát originální klíč, viď? No tohle to, aby si zahrál Roman Mulťák. A teď nevím, jaká, ale teď mám už, to už mám hrozně dlouho, ty. A jinak to mám stažený,
Máš všechny mody, jo? No akorát je, akorát ten jeden nejde tam, ten asi není ofi. Krát jeden, jo? Kerej? Jo jo. Ti hned řeknu, najdu do hry. To bude mapa, ne? Bude ta mapa asi také. Já ti mohl poslat... No, originálku nemusíš mít u žádné hry, no. Důležitý je klíč, no. Že by sis... Zapni mapu, ať se trochu kouknu, co hraješ a tak dále. Pekli nás, čau, zdravím tě. Zapni mapu. Mapu ti můžu ukázat takhle. Máme vlastně mapu, já nevím, jak se teď jmenuje. Co se teď podívám. Co? Jeden marš, ne? Marš nějak, hele ty, já jsem plnej, ty. Hele, nedovezeme sem někdo. Tak je to marš? Ten, je to ten NF, Marš. No, no tak to je mapa, no. To je mapa. Tak to bych ti musel... Poslat odkaz, aby si si stáhnul. Tak chvilku, počkej. Já ti ji pošlu. Tam dojedeš teda. Já si tam dojedu, no. Já si tam dojedu. Já jsem ji vlastně posílal Romanovi, viď? No mi stojí v cestě. No tak se uhni. Kouko tady. Davidku, za chvilku půjdeš spinkat, jo? Hele, měl bys si tam mít, jo, na Discordu. Jo, jo. Tak, můžeme pokračovat. Jo, a teď tady dal Kenny do chatu. Dal odkaz na naší stránku Farmingu. Takže tam můžete psát a tak dále. A určitě se můžete přidat do hry taky, jestli budete splňovat podmínky. Určitě vás uvítáme. A budeme jedna velká šťastná rodina. Budeme jedna velká šťastná rodina. Tyhle, zítra si budu válet pěkně. No, jak teď píše Kenny. To je ta naše skupina, ta naše stránka, takže tam se můžete hlásit, napsat nám. Říkám, jednou určitě teď, vlastně teď je to začátek, jo, dneska jsme to rozjeli. Takže potom určitě, zatím to teď mám spuštěný já od sebe z počítače. Ale potom, když bychom se určitě potom nějak domluvili a tak dále, tak se může založit server na tom Vitrádu, který poběží 24 hodin, 7 dní v týdnu. No. Není problém. No tak tu mapu stahuju. Dobré. To stáhni, no, mohl bys se vlastně připíchnout, no, ale nevím sice, co budeš dělat, traktor pro tebe zatím nemám. Už si to může jenom, no, vlastně to půjde. No, ale určitě to zkusíš tohle, musí se něco vydělat, když tak se prodá nějaký obilí, nebo něco se prodá, aby se ještě něco vydělalo. Jinak je dobrá věc IT větrníky, co se točí, to dává hodně peněz. No víš, že on ten větrník stojí asi milion, jako jo. Milion 200. Takže na ten rozhodně jako teď nemáme, no. A určitě nechci si tam dávat prachy, jako to by mě tam... Ta hra přestala hodně rychle bavit, jako. Tome, tady ta 19, to pole. No. To vypadá dobře. 19, kde pak máme 19? Tady hned, jak stojím já, usilím. Jo.
Tak se podívej na 16. Jo, a ta 19 je jaký dobře veliká. No, to je jako, to je krutý, no. Masár 35, díky za follow. Já jsem měl vlastně server u kamaráda a jako jestli jezdil tam prostě, jsme tam jezdili a nějak ho to přestalo bavit, protože mu tam chodí sami lidi, on to měl zaplést přes svůj počítač nechal zaplět přes noc a chodí mu tam lidi a dělali mu tam borde všechno převraceli, tak to vypnul, naštval se, zebral si ty mody všechny od tamať, kde to měl a už to nemá. Takže by to je prostě to, tak to má mít, když to takhle nechává, má se tam dát heslo a mít prostě jenom lidi, s kterýma je domluvený, jo, a tak dále, poslat jim to heslo a tak dále. On tam měl heslo, ale poslal ho na Twitch. No, tak to je bláze. Teď mě to běhalo a prostě... Říkám se, já s lidma, s kterýma se domluvím, který mi dají, já nevím, třeba odběr, jo, a tak dále, budou hrát tak, jak se má, budou dodržovat reálnost, jo, že já jsem na ní docela opravdu pes, protože já jsem jezeďák i v reálu, jo, takže se snažím prostě tu hru brát tak, jak má se hrát prostě. Takže říkám, s kterýma lidma se domluvím, nebo domluvíme i s kterým a tohleto, tak třeba tak určitě můžou přijít a zahrát si. Musí, aby byli prostě, ta podmínka je tam hrát slušnost, mít Discord, ten věk je tam 18 let, jo, protože zase taky nechceme třeba, aby jsme hráli s nějakýma desetiletejma, nebo to je takový, taky hra taková o ničem. Mami, já mluvím prostě. takže asi tak. To jsem tam právě chodil jenom jak taky postiček a všechno se musí po někom učit, říkám, tak jak na to ti seru, modlí se sama. Já jsem říkal včera vlastně s Romanem, co jsme vlastně to, tak jsme říkali, prostě umej stroj, jo, když skončíš práci, umej stroj, zaparkovat, jo, tam, kde jsi to vzal, prostě tak tam to zaparkuješ, jo. Dneska to neumím vám. Dneska to umíš, to ti říkám. Jo, to bude špinavé víc, ne, ale opravdu jako tohleto já si, bych si chtěl hlídat. Jo, však právě, tak to má být. Hele, 4028, furt snižujou, ty. Hej, sečte nebo něco, já už na druhou stranu, jo? Jo, no já seču, vlastně, no jo, ty vlastně voláš tamhle odsaď. No, tak přejít na tuhle stranu, no. Máte tady, když tak to Lucka ještě sebere něco. To mě taky hodně naštalo, no, já jsem měl tolik modů stálejch a tohle kromí ten hard disk, no, tak teď všechno odnova jsem musel stálovat. Máš mít udělanou zálohu. Ale my jsme tam měli taky kolikrát modů, prostě tohleto, jenže tam bylo modů, když už jako byli i, jsme to měli přehnaný, víc zlato. No, to prostě byly mody, které stejně kolikrát ani nevyužiješ, jo. Teď tady máme prostě mody, které si myslím, které se budou prostě využívat. Jo, a nechci to nějak s těma modama přehánět, no, že ono zase to brzdí hru potom, jo, a tak dále, takže... Samozřejmě zase by bylo jiný, když to nepotáhnu od sebe z kompa, ale potáhne to vlastně server ten Nitrádu, jako. Oni budou vlastně mít na sebe celý server a já budu čistý a budu vlastně na tom jenom připíchlej. Tak co, Kubo, už ty máš záhle? Ach, chybí mi ještě ty... 8 minut, 5 minut. 8 sekund zbývá ještě. Jo, dobré. Myslím, to celkem stavuje rychle, ale když nějaký velký mod, tak to nechávám až zaplet do rána.
Jo, no. No, ty máš vlastně ten super, super rychlej net, viď? Ne. Já tady dojedu řádek a dám spát do videa, jo? Jo, dej tohleto, dej ho spát a... Já ještě tak do 9 zahrajem a... Potom to akorát, kolik mám to těla, teď... To bude skoro 2 hodiny, to bude 2 hodinovej stream. Teda odstává, jo? No, zase ve 3 stávám, já to mám teď furt to, ve 3 stávám. Ve 4 hodiny sedět v traktoře. Ale moc neděláte, když prší, ne? Prosím? Ty tak moc neděláte, ne, když prší. No tak já mám krmení, takže mě je to jedno, když prší, no. No, prosím tě, no. hlavně se vytáhni tam tu tabulku z té mapy. Jo. Jo, tam jsou vlastně, když to rozbalíš, tak je tam to commodity, viď, nebo něco takového to bylo. No, tak nějak. Tak tu tabulku si z toho vyndej, jo, protože my ji tam nemáme, to je to stejně k ničemu, ona tam nejde ani vypnout. Jo, ale je to k ničemu vlastně, tak tu si z toho vyndej. Jsem nechodil už tam. Nechodil jsem, jo? To je pole, hele. Já už to po 4000. Ty už to tady ožeš takovým malým plupem. Ty vole, tak to je normálně na 2 dny. No, to víš, oni ty začátky jsou horší, no. Jo, však pohodí začít, já to nevadí, že jo? Tak si, hele, tak si zatím vem ten lemkem, ten je větší. Ten modrý, ten je šok. No, ten si vlastně, tak si můžeš vzít ten má... Tenhle má záběr 3 metry a ten má 4,9 jako jo, ten lemkem. Máš pomalu o 2 metry víc, jo. Já jsem stejně přemýšlel, že bych tenhle ten zelený pluh prodal ten Amazone a no, že bych koupil místo toho ten lemkem ještě. Hej, a máš tam ten pluh takový, ten červený? Ten dlouhej? Dvoudílnej, no. Mám, no. To je dobrý, vole. Bože, morá se s tím sice na hovno, když to řeknu takhle, ale už má záběr 6 metrů nebo kolik. Ale beru si ten modrý, jo? Jo, beru si ten lemkem, no. Já říkám, já potom tam ten se dovezem, když tak k obchodu, ten se prodá. Já jsem to právě na to středu hral s kamarádem. A on tam taky odešel, protože mi říkal včera, že to hrál. A že už tam nemohl chodit, tam je všechno převracené traktory, kombajny převracené a... Říkám, s tím bych se rychle vypořádal, jako. Ten typek tam vůbec nechodí, on to prostě nechal jako přes nějaký server, který to běží, to mají oni. A on tam ani nechodí právě, tam lidi furt tam chodí a tam se nehodí chodit, tam, já tam raz jdu a to se seká jak svíň a tolik lidí. To je k čemu. A ještě když mu napíšeš, tak mu řekneš, že nemá čas, že hrají na hry. No, tak toto mi naštvalo, tak se tam odešel. No já taky, říkal, ještě ty jsi tady ještě asi nebyl, já se taky nechci upíchnout jenom u farmingu, jo. Prostě jeden den bude farming, druhý den třeba půjdu, já nevím, lodě nebo Eurotruck a takovýhle, jo. Protože taky není, třeba nebaví hrát jenom a tu samou hru. Tak právě taky je TSK. Stavová, no na vaši týmu a jí hrát. Dobrou, Davidku, dobrou. Jedna minuta. A už to bude za chvilku. Ten můj net, tyhle, to trvá všechno jak. No já mít ten tvůj net, tyhle, tak si to jdu hodit už, tyhle. A říkám, že jste se... Nevím, kolik lidí utáhnu, jo?
na toho kompa, nebo tohleto, aby se to třeba nesekalo potom, nebo tohleto, to se uvidí, no. Vlastně jedeme do toho stream, teď vlastně ta hra a tohleto, takže uvidíme, no. Pak by se to prostě muselo pořešit. Pořešit, takže by se to dalo na jiný, na ten netrádo. Což je placený prostě. To se hodně platí, že? No, hodně, já teď nevím, kolik to tam vychází. 400, zlato, kolik tam bylo? 400 měsíčně? Asi, viď? 400, je, hele, promiň, Romane. Dobré, já počkám. 400 měsíčně asi, a teď si vem, kdyby nás byly třeba, já nevím, 4 nebo tohleto, tak to máš 100 na měsíc, to snad nezabije nikoho, jako. No. A neviděl, třeba by se to nemuselo každý měsíc dávat, viď, nebo tohleto, ale to si myslím, že 100 měsíčně asi by nikoho nezabilo. Viď, Romane? To ne, to je klidu. Klidu, hele, zase to bude plný, ty jo. Ale přitáhni, když tak tohle přitáhni sem potom i ten druhý. No, však já to odpojím teď tom a... Můžeš vlastně odvést to... tohle a... Vtáhnu druhý, no. S týma ojama se mě naprcouvá, ale to nevadí. Tak ještě 10 sekund a už to bude. No, předej, třeba jeden nech tadyhle na té straně, druhý dej třeba dáme na ovrat nebo někam ho tam flákni. A ať... Tak tady mám oba dva, je to. Já jsem tam měl, já teď nevím, jestli jsme dávali. No, není tady vlastně ten John. Už jsem stál vyně rád, tyjo. To neotevřu jináč. Tak jsme tady měli ještě kombajn Johna, klasa. Uvidíme, jestli to sem potom ještě budu zase dávat, nebo to se uvidí. Říkám, až otevřeš ten minerál té mapy, tak mapu dej do dokumentů a tam ten commodity, no to je ZZ commodity nebo tak nějak, tak to vyhoď prostě, no, to je tam ničem. A jo. Se to radši potom třeba zalohuju, třeba ty mody na ulož to a to mám, kdyby na hodně klesl po mně kdy. Já se dojdu na záchod, v temně na chvilinku. Hned jsem tu. Kdy to říkal ten mod, ten commodity, že to mám udělat? Já už jel na záchod, chvilku vydrž. Hold
Jo, to je dneska hnusné počasí. To jo, no. Člověk je furt unavený, když tak chtí venku. To je z toho počasí, jo, no. Je rád, na chvíli. A zdar. Tak to mám stále a ten komodity to mám udělat, jo? To dej pryč a hoď si tam tu mapu do toho, do těch dokumentů a... No, a tady to je blu. Že ta tabulka tam je úplně na nic, navíc jsme nepřišli na to ani jak to rád pryč. Takže za celou dobu toho hraní to tam máš právě vidět, takže jsme... Ještě teda klikat, že se to dá takhle nás jakoby vymazat z toho, no. Tak jdu vyzkoušet, už to mám stáhle, ale jsem se to tam. A jo, jde to, už se načítám. Kvalko, ty jo, už je tady. Hele, to má jednu blečku, máš nahoře, to máš dole, jo? Jo, dobrý, díky. Synchronizace. Na to nebude trvat dlouho, u toho mojeho netu. To no. A to už si asi, nezahrajem teď. Proč? Má super rychlej internet. Bro. Tak. No tak teď nás je tady vlastně kolik? Dva? Čtyři. Čtyři jsme tady. Můžu prodat toho pick-upa taky. A kupu nějaký traktor, hele. A ti vezme ten modrý kus pluh, já si beru ten zelený zpátky. Hele, Kubo? No? Sedni do toho pick-upa a dojeď s ním do obchodu a to prodej ho. Ten červený? Ten červený, jo? Ten, do toho červeného nesedneš, do toho bílýho. Dej táp jenom zmáčku. Vez to do obchodu a prodá se to. No a já ti musím dát... Já musím dát to... Oprávnění prodat. Co budeš kupovat za traktor?
ještě nevím, kolik, uvidím, kolik bude peněz. Jaký kabiery přeci, já jsem tady přeletěl. Koukej se na, na mapu. Ať víš kam jedeš. Koukám, že u obchodu seš, tak to prodej. A kolik máme, tyjo, kolik to dalo? To dalo, tyčky, teď jsem neviděl. Se kouknu na finance. Co se tady líče s tím traktorem? No jo, dělám ti pracovní prostor. Projíždíš naftu? Ne, tam jsem měla kousek nedodělaný, mám mi to vždycky vyjde na, na jeden řádek a tři čtvrtě, tak zhruba víš. 19 785 nám to dalo. Toho pick-upa. No takže očkej, takže já teď zastavím a kouknu po nějakom tom traktoru. A jo, tohle. Traktory. No. Ale tohle ten John stojí jenom 134, jo. Ale tu jsou ty větrníky už tu zádu, už se to tady točí. No ale to nejsou naše, to jsou, to nejsou naše. Má jenom 245 koní, jo. To stačí. Čekej. Hele, on by si, Tome. No. By si mohl ten kultivátor vzít a udělat to druhé pole, nebo budeš ten první hnojit, nebo... Jak to máš na mysli? Ten tam vlastně byl, viď, rozprašovač. Je tam, no. A, jo. Počkej, kultivátory, ten, má, ten máme jaký? Ten splátečí na kolečka. Jo, ten máme tenhle, ten, ten má 180. Ty ve, Kubo, ty mě budeš muset asi hodně milovat. Já ti koupím Johna, ty vole. A nebo nechceš jít cít kombajnem chvíli? To je jedno. Tak si vem kombajn na chvíli. No už toho teď posekl, já to pohrajím to pole. A... Dělej rovný řádky dělat. Jo, ať se to luce líp sbírá. Tak dále. Takže John. Upevňovače, přední hydraulika. Jo, přední hydrauliku tam dáme. Jakýho máš, Johna? Tu, tu šestou řadu, uvidíš ho. Jo, tak dej, dám ho a pojďme to vorat. No, půjdu když tak potom vorat, no. Tak zítra možná. Pohnej to polisko tam, má. To nějak nenačítat, tyvo. Až teď to načetlo. To, že to vůbec padá z toho kombajna. Jo, to tak dělaj, že? Ale hned přijdu, jo? Jo. 147. Já to budu teďka to mě vozit dozadu, jo? Protože jsem koukal, až tam to kleslo až nějak na 106. Jo. Tady je furt těch 143, takže... Pracovního prostoru tam ještě je dost. Takže zajíždět si můžu. Tak, sakra. Já mám Johna, zbylo nám 22 tisíc. Už není. Kam musím asi přenastavit grafiku, já to mám dané na to nejvyšší úplně a... Hej. Já taky. Říkám, může to být, může to být to, jsme tady 4 lidi. Jedeme stream do toho, jo. Takže to třeba nebude stíhat vykreslovat, ale myslím si, že zatím jako v pohodě. Nepadá mi nic, takže...
že to snad bude. OK. Takže jak to vypadá? 20 je posečíno teda. Já to beru až z každé strany, jo? Třeba dokola, ať jezdím jenom. Jo, no, nějak to takhle teď to. Já jsem to bral z této jedné strany, jo, je to jedno teď, no, je to teď jedno. Ano. Ta 20 je zvraná pěkně, tadyhle na ty jednice jsou nějaký... Ale to nebude... 4877. To je dobrý, ne? Jo. Říkám, furt lepší něco než nic, no. Tam se to veze k těm bramborám, víš, asi, tak tam je ta myčka na brambory. Jo, jo, jo. Tak tam se to vozí. To dojdu poházet tu 20. Ou, ou. Jo, Jonek se mi líbí. Paráda. To je ten mod, ne? Co jsme tam dali? Ten John? No. To je z těch ofiko, myslím. Že no, John Deere jsme tam taky dávali teďka s těma posledníma modama, víš? Jo, tak to nevím. Ale víš, co je dobrý? A tady ne... On tady není ten tvůj traktor? Tak, já mám plno. No, máš tam... To nahoře dole máš vlečku. Jo. Na ovratích. Tam, jak nahoře, tak dole, tak... Není tady, hele. Se poklidně podívej, ale... Nevím, jak je to možné. Možný, ale není tady, člověče. Co? Ten Dojčvár, ten mod, co jsme tady měli. Ten traktor ludský. Já ho vidím. Jo. Mezi kejsem a masejem. 245 000. Ou! Tadle ne. A to není on, ale... To je tenhle ten... Ten tady je normálně, ale to není... ten mod. Jo. Musí ty mody byly jsou na konci, jako bejvaj, ale... Se na to ještě musím zítra podívat. Ani tady není ten... Ten vůz, tyjo. Jo? Aha. Jo. Já už vím proč, no, dobrý. To nemáš zaškrtlý. Ne, já jsem je tam ty mody vůbec nedal. Aha. Proto... My to máme, no. Proto... Proto to Kubovi šlo stáhnout všechno totiž, víš? To bylo nějaký divný, jo. No, mě taky, no. Takže se tady tak stáhne zítra znova, lidi, to je. Kolik tam chybí ještě modu na postavování? 9. To jsou neoficiální. A potom stejně jako v průběhu ještě přidáme nějaký určitě, jo. Co se jako bude mi líbit a co bude potřeba, tak by se přidali jako ještě. Proto jsme tam zatím dali na ten rozjezd, co by bylo potřeba a tak. Mně se to líbí na ten kombajn, jak se to tak kýve, jak jedeš. Co se ti líbí? Na ten kombajnu, jak jedeš, tak je taková nerovná plošina, víš, jak jedeš třeba po hrbách. No, to je taky mod, no.
to přivíst, tu vločku. No já tu mám ještě prázdný. Já jsem to tady vyprázdnil a mám to prázdné. 12%. No, ono, jak to není postříkaný ani pohnojený, tak to nedává tolika, no. A teď zase, až budeme mít druhou sklizeň, tak to bude lepší, no. Že bliká, ne, tak říkám to, jak jo. To má asi tohle. Už tak to vypni blikání, ať víme, když jo. Tak. No vždycky, já nevím, třeba při 80% třeba nebo tak nějak řekni, kdyby náhodou si to třeba nedojel k té vlečce nebo to, tak to tam přetáhneme, ale dělej si to tak, aby ti to třeba vycházelo. A to dělal celou dobu teď. Tak, já to mám poházený. Už to máš gotové, jo? No, 20 už mám poházenou hnojivem, teď ji přetáhnu kultivátorem a pojedu vorat s tebou. A nebo pojedu rovnou za tebou vorat. A přetáhne si to kultivátorem potom najednou všechno. Máme nějaký ten pluh? Tady je u mě. Jo, a ještě jsem říkal, že tam u tebe, jo? Z druhé strany, no, víc to jedy tam. Že bych ho dojel teda prodat ten zelený, ten Amazone. Zelený mám já teď tam. Aha. Ten modrý nechci. Nechceš, jo? Nechci. Jo, no, dobrý, tak si nech tenhle ten. A určitě, kde jsi říkal, že je? Tady jak jezdím já, tak u toho baráku, jak stavu ty auta. Jo. Ty mě vidíš, nevím. Jo, vidím tě tam vzadu. Jedeš Johnem? Jo. Kolikátka, až podívám se. Jedu pár vedle tebe. Ale docela dobré. Šestková... Ten terek se nelíbí, takový divný. Co? Můžeš otvírat dveře? Nemůžeš, ne? Enter, ale můžeš. A to půjde. Ne, to si dělá tým. Buď mezerníkem, nebo... Každý si to. Jo, dobré. Sednout se ke mně asi nemůžeš. Pojď. Je tam u těch baráků. Jasné. No.
tady ho stojí. Tak je tam z druhé strany místo, nebo co tam bude? Není z druhé strany. Není? Počkej na tom, či pojedeš přede mnou, nebo já pojedu za tebou, to je jedno. Jo, já už jedu zpátky. Jo, není tady místo, no. No dobrý, tak já to tam vemu za tebou. Jinak pěkná mapa. Jo, snažili, Lucka dobře vybírala, viď, zlato. To jo, že jich bylo. A že jich bylo, přesně. No, vybírala, já nevím, ty jakou dobu, ty jo, viď, teď, ale... Ale to bylo... Tak přes nějakých 50 map. Z toho jich mohlo uspět tak jedna, dvě nebo tři, no. Jo, některý ty udělají mapy, ty, nebo i ty mody, ty, některý to je katastrofa, jako. No. Si myslí, že se, jak jsou dobrý, ty, že to udělají dobře. Prdlajs. Jsem zkušel třeba tu agrofarmu, nebo co to je. Jináčí to bylo s modama, že tam žil ty výrové vrata a takové. Nešlo to prostě. Čekalo se to, nevím, přes co to oni dělají. Jo, říkám, to, taky třeba něco se nám na té mapě líbilo, ale spíš převládalo kolikrát to, že se prostě ta mapa nelíbila. Ne? My jsme měli přičem taky takovou pěknou mapu, co jsme hráli, už na ní měli tak z půlky rozehranou. No. A pak jsme zjistili, že tam jsou chyby, viď? Přesně. Já bych chtěl tu mapu, jak tam mají to blato. Víš jako? No jasný, no ale to zas taky. Tam mají to, že všechny pole vlastnějí, že nemusí kupovat pole a tak, jako. Je to na hovno. Jo, tady máš prostě, že si to pole musíš koupit. Právě, no. A tak. Ale já se ještě tadyhle, počkej tam potom na mě, já tadyhle vyskočím. Se podívám, kolik tadyhle třeba stojí tohle pole. Jestli upravili ty ceny, víš, zlato? Mhm. Tam byly nehorázný peníze za to. Hele, ta 14 má 9 hektarů a stojí 2 miliony 187. Tak si myslím, že to asi upravili. Předtím tam bylo víc, viď? To ta 19, ta bude stát taky dost. No to víš, to taky něco bude stát. Já už fakt nevím, jakou to víš, ta dvouměsíční pauza, co je to znát. No ale myslím si, že tam bylo víc asi, no. 91% mám. A kde seš? Tamhle? No, tak to si dojedeš akorát tamhle k tý vlečce spodní. Nevidíš, že se to rozhořelo, viď? Nevidím, dojdu tam. Jeď, dobré, já dojdu ke krbovkám, jo? Thank you.
Za kliky hák tady. Jo, sorry, sorry. V pohodě. Potom už dělám tu rovnou čáru, asi to nevadí to tu. Musím snížit grafiku trochu, já jsem to měl na tu větší a nějak mi to nesky jako... Tím to ukazuje, umíš, že to jako... Nesype z toho kombajnu, tím co to je. No, já to mám taky na, jako myslím na tý střední nebo tak nějak. Já mám trošku spravený komb, ale neutáhne mi to, na střední nebo na vyšší mi to utáhne, ale... Na nejvyšší ne, vůbec. Přední akorát, to se tak aspoň nějak nezahřívá ten komba, tak. Cíplo to, viď? Jsem tady. Ty skákuňa. Ty už je tam zase ten retardovaný pes, ty jo. No, říkám, že to je. Já jsem dával bacha na ten od toho internetu, jinak by jsem byl dávno bez proudu. Což ti mě vezme to, nedáv to do hluby. Jo, tak to je jasné, to znám. Oj. Akorát já to mám tady tak na blbém místě, ty dráty to musím nějak zadělat, nevím, jak, ale nějak to musím udělat. Dej to do lišty. No, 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 asi jo. Má lištu kůb, narví to tam a... V pohodě. Yeah. Dneska jsem nachytal, už jadí ten drát mi vzal, už mi ho začal tát, ale i router mi spadnu za... Za tři. Potvora. Ještě že o toho kompu to nejde vidět, než bych jsem byl dávno bez klavesnice a bez myšky. A trošku se polepšili ten na dno. Vypula trošku zvedli, ale o maličko. To je nic moc. Hej Tome, když mě budeš kupovat traktor, tak když jsi mi kup, no. Zetor Crystal. Zetor Crystal. Jasný. No, tak to sem potom když tak dodáme. Já ho mám. Já jsem si včera stáhl ještě mody nějaké. Jo, tak mě když tak potom můžeš poslat. To jsou ty ofiko. Jo. Dal jsem tam Fenda 1000 Vario přímo. Mhm. Potom nějaké John Deere, nějakou Newlanda. Potom Crystala bez předku. Jenom zadek. A
krystal ze předkem a i zadek. No, tak vidíme, ještě na to koukám, potom říkám určitě, ještě potom něco můžeme dodat. No. A nebo mě kup toho 7245 Zetor. To je měl s tím pluhem co dělat. No to jo, ty vole. Těším se na siláže. No, to já taky, no, to ještě musíme, říkám, taky chvíli počkat, no. A ještě jdu, jako. Ještě je času. Jako hůsta klas. Přesně, no. Ten si počká, ten se dočká. Když nás se pak víc, tak to je taky rychlej. To určitě, no. Já začal zdívat. Je hůř. Mě už taky pomalu táhnou oči dolů. No, mě taky, no. A říkám ještě... A to už nečečíš, ne, Kubo? Jo, jo. A to tam nic nemáš. Říkám, já nikdy bývám až do jedné, ale dneska ne. A já jsem taky byl včera. Hore do půl jedné a půl sedmé se stával a já jsem dohledoval třeba. To já se nemohl stavit, to jsem spal nějak do 11, ty vole. A ještě jsem řídil a ještě jsem pracoval. Ta cesta, ty vole, to tu hlavě úplně nejvíc. To ano. To je úplně, dobře. To já když teď půjdu spát půl desátý v 10, když usnu nebo tohle, tak ve 3 stávám, no. Mhm. 5 hodinek. Necelých 5. No. Čím ti nakládaju pro krávy? Já si nakládám sám, asi frézu. A ty máš tu vytahovací tu, jo? No, já mám frézu, no. Já mám Storm 90. Krmák Storm 90, no. Jenom zrádneš tu siláž, ne, já odpítám na kvůli sám. Teď to mám tak, že teda ještě my máme ještě jakoby svit, krmy, my tam ještě máme bejky a jalovice. A teď jsme, co jsme teď udělali kukuřici novou, tak teď ze svitu to musím sem převážet, tak tady to musím vyblejt jakoby na zem a fellow si to, jo, nakladačem si to musím dokládat, jo, takže teď mám jakoby horší krmení nebo delší krmení. Ale jak si to všechno frézuju, no, teď si frézuju akorát senáš vlastně, no. Jo. Senáš a siláš rozdíl. No, senáš, siláš, šrot. A slámu ještě tam dáváme trochu. Balík, ne, nebo? Ne, normálně nadrcenou slámu. To, co jo. Máme, to tak to přidávám do krmení. No. Víš to, ty, jak nám to ve dvou to vorání jde docela od ruky. Ty máš posečené, Kubo? Jo, už budu mít. Tak to dosyp a já vezmu vlečku asi za středek a... A přejeď na tu dvojku ještě, Kubo, když ta chvíli. Jo, jo. Než budu končit. No. Taky chybí těch asi 2,5 řádku. Hmm. No tam zase nebude. Na řepce, tam už vlastně se to musí drtit. Vypadá, že jedna vlečka si bude plná. Na vrchní. A v té spodní něco máš? Spodní tam je jenom maličko, ale ta vrchní už bude plná. No. Tu nechám na farmě, tu nechám tady na poli. Jdu já, jo? Jo, ne? Pojď, jako tu chybí, to je ochválně.
odvezou se ty vlečky, ty přejít na tu řepku vedle. A už to dneska teda asi nedovoráme s Romanem, ale bude se ještě zase pokračovat zítra, no. Víme. A jo, počkáme. Tu brzky jsem nebral teda, ta je plná. Jo. To odvezu pak. No, to Roman odveze. No a ty přejď teda na tu řepku, no, na tu dvojku, no. Jsem si všimnul, no, že musím vystupit, aby jsem to připíchnul tomu kombajnu. No, je tady manuální zapojování. Je to lepší, no. Blbost. Vlce se to moc nelíbí, ale to nevadí. To mám na té drolní. No, netahej to za tím kombajnem. Je to kravina, no, prostě, vypřáhni to. Táhnout vlečku za kombajnem, tohletu. Maximálně vlečku na lištu. Přesně. Hele, on už jede proti mně, ty vole. Kam jedeš, vole? Ty jsi celou dobu nejel, tak jsem jel, no. Jo, jedno ne, já si vezmu vlečku, nebo to. Vem tu vlečku tady, nech, jeď na tu dvojku, prostě sít tu řepku. Jo. Já tě tady odsaď vykážu, protože já mám větší ten pluh, aby tady nebyl ten zub. Tak to převorám. Na tebu. Ale nebudu vorat. No. Tady nahoru já to takhle dojedu. Oj, ta dvojka je dlouhá. To víš, to je dlouhá, no. Hlavně si to obseč. A tohle to ať neskončíš v tom potoce. O, já jsem to skočil, já jsem to zrčel. Cože? Jo, já jsem to zrčel, jsem to nepřehlídl, já jsem myslím, že to tady nějak to a... Vyjedeš to? Ne. Já tam jedu k tobě. Ty jsi jako utopil? Ne, tady jsem předkem, jako za výstup, nemůžu ani dopřed. A je, možná jo, nevím, nevyjedu. A tam je taky, Dobrý, já tam dojedu, já se tam podívám. Kde je Lucka? No já jsem teďka vysypala poslední ten a jdu to umejt. Ještě máš tady nějaký pruh? Pruh? Už tady nemá nic asi. Já to přehlídnul a už jsem tam byl. Počkej, já koupím tu vapku. Ale jo, vyjel jsem to. Já teď říkám, kde je, když jsme ji včera kupovali. No, dneska jsme to rozjížděli znovu. Dobře, vyjel jsem to, už si nemusíš. Vyjel jsi to, jo? Jo, už si nemusíš jít. A jako, ty jo, proč jsi takhle v půlce pole, ty jo, to nechápu, ty jo. Já jsem tu vyjel toto a... Tady máš můstek jeden, na druhé straně máš můstek, jo. Jak ti říkám, jak jsem viděl ten tvůj stream, jestli mi tohle to budeš tady dělat, tak jdeš, jako, říkám ti to na rovinu. Je tady ničení plodin, jo, takže když vyjedeš do zasetýho pole a tohleto, tak to budeš ničit prostě, jo. A říkám ti to na rovinu. Čau Tome, čau. Hele, dávám sem tu vapku teda, jo. Tak se to potom jo, tady... Vapky, jo, umej. Jo. Jdu pokračovat. Mám telefon, jo, vydržte. Jo. A Míšo? Kde? Jak lásat? Mám
to jednu lečko uklidit, nebo mám dvě zase k poli? Nepílu, nechce vynut. Dej tam zatím asi jednu, ona ta řepka tolika nepřibývá. Vynut, daj to sajku. Ale co děláš ty? To má menší výnos, jak to no. Jak pšenice nebo ječmen. Ty to obseču radši, ať se může vytáčet. No, obseč to, to musíš, hele, on už jde zase zpátky. Hej, tak ty, no. Tak jo. Hele, zítra mám to, no. No, musíš to obsít, ať se tam to vytočíš, protože tady jsou ty, ty potoky a takovýhle, no. No, vidu. Jo, ptáku Márimo, že jsi na to. Já to tady vás zase asi srovnám. Tady se někdo připojil a odpojil, nevím, kdo to byl. Tam Discordu. Jo, tak jo, jasná. Čau, Volvo. Zdravím. Jo, tak. Jo, a co jsi právě to dělat nemůžu? Jsem to srovnal. Jo. A jo, vlastně, kde to tam. Jo. Uničil, že? Strava. Tady to pěkně ochoustilo. Na potokama. No, hlavně to tam zase nikde neutop ten kombajn. Nebo, nebo. Jasné, jo. Kam, proseč to, musíš to aspoň dvakrát obsít ty ovratě a takovýhle. A aby ses potom mohl točit a takovýhle. Dělám si. Jo, jo, dělám si jídlo a... Říkám na nic, no. No, pikantní nevím, co je to, ale já mám taky no, ještě chvilku a budu muset končit, no. Vytrvá přistávat. A zítra bude, až přijdeš práce? Nevím, uvidím. Uvidím, co budu, co já teď nevím, jestli mám něco v plánu na zítra. Jo, určitě. Teď nevím zrovna. Uvidím, uvidím. Jo, já se stačím třeba, až uvidím třeba na streamu, že jak bude streamovat, tak. Jasný, já třeba si dám zítra Eurotrack chvíli, jo, nebo nevím, a vlastně s kterým se teď nesejdem, protože mám odpolední, takže když já přijdu z práce, tak bude v práci. Normální, no, nehrohlí, tak ta červená, ta blbá, ta pojde normálně, ale a to nepálí v držce, tak to spolkne. No. Tak mám to jinak, že to uvidíme, já hlobásku mám rád. To je na kraji těch hodin. No, tak to jo, no, možná. Říkáš? Jo, jasné, myslím, dobrý, jo, dobrý. Jo, jo, tak jo, zatím teda, čau, čau. Čau. Jsem tady, už jsem dohovořil. Jasná. Já jsem si právě myslel, že tady v půlce je taky ten mostek, no a tady jsem skončil ve vodě, no. No, tam jsou, tam je jeden mostek dole, jeden mostek nahoře, jo, takže na tohle to se tam dávej pozor, no. A na druhé straně jsou, myslím, taky dva, nahoře i dole. Jo, jo. Víš, v základní mapě tohle to není, no. Jinak je pěkná, no, a i s těma potičkama, jak je to krásně vyrostlé. Zarostlé. Pak to nejde vidět a pak tam skončí. No, je, to krás, je to krásně zarostlý, tyjo, a teď najednou, ty vole, jsem v potoce, jo. Nemůžu, nemůžu věc, tyjo, pojďte mě vytáhnout, tyjo. To je dobrý, jo. Já jsem ty videa smazal tam to, co jsem tam streamoval, a jezdu po poli, tak tam přišel jeden typek. To bylo hrozný jako ty. Za to, kdybych tě tady fakt viděl, že by tady jezdíš po zase tým poli, tyjo, tak tě smažu, vole, i z ani Google tě nenajde, vole. Bylo fakt hrozný jako, co jsem viděl, co jsi tam streamoval,
jestli jezdil po zase tým poli a tohle to jako byl mazec. Já hodně peněz to Gama, tady je teď mon, že vlastně máš že ničení těch plodin, jo, takže kdyby se tady jezdil v tom, tak děláš koleje a všechno. Já to mám taky, tak když jsem dohrával single, tak jsem to tam měl. Jo, protože já říkám, já se snažím tu hru prostě přizpůsobit co nejvíc reálu, no. No, asi jasná. Samozřejmě v některých věcech to nejde jako jo, ale snažím se prostě co nejvíc, no. Jinakže to ta dvojka je nejvíc velká, no. No, to je větší, jo. No, ona je, tohle ta jednička je širší, ta dvojka je větší asi za těch tří polí, co máme, no. Jak ta šestnáctka, to je masakr tady, nebo ta čtyřka, ty jo. 19. No, anebo to 19 ještě taky. Je Lučka. Hele, parkuju teďka sběrák. Když tak si můžeš ještě vzít na chvíli ten kultivátor, no. Přejezdit tu dvacítku můžeš, to je i pohnojená už. Jsem prášek naházel. No, ještě tak 10 minut a končím, no. Bohužel, ale je to tak. Já tak, já si nechám přes noc zapli komp, uvidím. A nechám si vtahovat ty eurotrucky. Protože ty eurotrucky mi víc zabírají a trvá mi to strašně dlouho. Teď těším na tu Itálii, nebo jak to vyjde. Co to potom koupím. To má být, já teď nevím, jestli má být příští rok nebo tenhle ten rok. Co? No, Itálie na ten eurotruck, víš. DLCčko. My máme vlastně s Kenem máme všechny DLCčka, co teď vyšly, tak máme všechny. Máme Skandinávii, Francii máme. Máme ty nadměry tam máme daný. Jo, to mám taky, jo. A tak dále. A takový ty blbosti do tahače. To máme taky. Mám taky, to už jsem nestáhl, ale lepší. Máme asi šest DLCček máme, hele jedeš nebo nejedeš? Jo, ty jsi tamhle. Tady. Já jsem tu vačku nechala tady vedle garáže. Jo, nikde to tam nech. Myslím si, že ti asi nemusím vysvětlovat proč, viď? Ne, nemusíš tam. Já nechám traktora na poli. To ne, dá se, uklidí se to, z pole se to veme. Na parku si to nebo, nešer. Vedle fendíka to hodím. Na tý 20, jo? Jo. No, to tam přejezdíš, to bude tak akorát asi než to ukončíme. My jsme to možná... Ty vole, jak si dívám, Tome, tak bys mi to možná stihli, vole. Já to teď jsem to chtěl říct, no, že bysme to možná stihli dovorat. Hory bysme, ne? Co? Uvidíme, no. Člověče, dneska nějak vynecháváš, tyjo, včera jsi tak nevynechával. Tak
A v pohodě, jako to se přejede. Přejede se to kultivátorem potom. Ale na mapce to tam uvidím, že to není zvoraný. Ale pohoda, pohoda. Hlavně, že se vorá. Snažím se brát co nejvíc, víš jak. Jasný. Nejsi moc daleko ode mě teda. No, já si myslím, že bychom to možná mohli stihnout, no. Já to dáme. Jde to dobře vorat. Mre. Jo, jde. A ještě zlato? Víš, co bych sem, víš, co bych sem ještě stáhnul? Ne. Toho inspektora. Víš? Jakýho? Ne. Máš inspektora, že vlastně vidíš, kdo co, nebo kdo v jakom traktoru sedí. A co má třeba zapřaženýho a tak. Víš, co myslím, jo? Mm. To bych se možná ještě taky hodil, no. A říkám, je to zatím, to bylo teď rozjetý na začátek a vždycky v průběhu se může něco když tak přidat, no. Dneska pálej oči pěkně, ty od tří, no. Od kolika? Od tří jsem vzhůru, no. Jo, když se dá. Tak, lidu. Když jsme dělali čínci na nemocnici, kárnu do plechu, tak jsme jeli dva dny non-stop. No, tak ono se to taky nechá jednou za čas udělat, ale taky furt nemůžeš, viď? No, jo. Budem práce to, co Kuba, tyhle, ten se tam nějak nevozývá, vole, ten v tom kombajnu chrápe určitě, vole. To je jasný, tyjo. Dejte ho tam někdo zbudit, tyjo. Co jako myslíš, že mu budu dávat prachy, vole, jenom za to, že bude chrápat v kombajnu, nebo co? Kolik máš procent, Kuba? 88. A co máš v té vlečce? Tam nevím, tam je to asi prázdné, ne? Nevím, co tam je. Tak když tam něco je, tak tam nemůžeš nasypat řepku, že jo? Není tam nic, co bude vysypaný. Jo, dobře, super. Mně se to právě líbí na ten kombajn, a jsem právě na dívu, jak on se pěkně klepe na každou stranu, jak jedeš. Dobrý mod, no. Pardon.
To máš i u těch traktorů, no. To víš, nikdy nemáš pole rovný, aby ses ani ne... Nebo by tam nebyla třeba nějaká nerovnost nebo něco, no. Tak ten mod je dobrý v tomhle tomu. A se zase teda, musím dneska mi brzo spát, že teda se zase nevyspím, protože ten malý čokl mě bude budit. Do práce lidi ale. A najdu a nechodím a už. Já jsem dával si na to, jako do té práce, až ti mi nevolali, tak čekám tady, až mi zavolají, tak půjdu. A jo, tak nesmí čekat, ani se nazvu. Musíš furt lidi otrávat dneska. Musíš urgovat a když tak si rozjednat další práci. Tak, no. Mít toho rozjednaných víc, no. Jak ti řeknu, jak firmě, že se ti ozvu, tak si ti neozvu. Přesně, tak na 90% se ti neozvou, no. Tak bývá, no, lidi jsou teď, když to řeknu takhle, lidi už jsou prostě promenutím v tomhle svině, no. A hlavně ty, co si můžou vybírat. A přesně, hlavně ty, co si můžou vybírat. Ty jo, 4:15, řekl jsem do 4:10, ale chci to dovorat, ty jo. Jo, to doděláme. To je pár jetí jenom, no. A už teď spu do vlečky. V kolik v tom jedeš zlato, utáhneš to? 18. No, tak to utáhneš pěkně. To je v pohodě na ten velký traktor. To ti utáhne i Zetor. Ten pluh. 25 Zetor. Kultivátor ti utáhne. Jasný. No, nějakýho Zetora se možná dáme ještě taky, no. Nějakou starou mrtku. No, něco tam narvem. Mně se líbí na těch Zetorách právě tím, třeba to je taky mod, že to zmáčkneš Enter, a že to trvá, než to nahodí, ten motor. Tak kdyby škytá. Starý návťák. No. Jo. To bývá tak, no. Ty jsou to ještě nastartuje a víte a tohleto. Ahoj hory, ahoj. No, ještě kousek a bude to. Níž to, kdybys měl větší ten pluh jako já, ty vole, tak už to máme hotový. Já to. Ale nemám na něj prachy teď, vole. No, ne, když jsi si udělal, že? Jak se máš? Hele, mám se docela dobře teď, no dobře, no. Půjdu za chvíli chrápat, protože ve 3 ráno stávám do práce, což se mi teda vůbec nechce. Ale jinak se mám docela dobře, no. Na tu bídu to jde. A co ty, jak se vede? Jo, vůbec, jaká byla pouť, jsi vlastně psal, že jedeš na pouť. To mi hodně naštvalo, no, to jak ten hardisk odešel. Já jsem právě hrál Euro Trucky a z ničeho nic to začalo restartovat, říkám tomu hrabe tomu počítači nebo co. Pak to napsalo error a už to nechci lají nahodit, to nás dopravný a... To by bych psal error furt, ty vole. A to víš, jak všechno nevydrží věčně, viď? Všechno se vykurví. Tak mám dvou terovej a vejde se mi tam hafovět. Já mám taky teď 2 tera, viď? Jo, mám asi, jo. 2 tera mám asi taky. Takže módu můžu mít kolik chci a můžu se smát jenom.
Na žádné pouti jsem nebyl, protože furt pršelo a stejně tam nikdo nebyl. To víš, no, to je na prd. Jak na pout prší, tyjo, tak každý je zalezlej doma. Radši a žere si ty svý hřízky a saláty, tyjo, co nadělá. Nikdo nikam nejde, no. Každý si koupí domů pivo, třeba doma pije. A ono je to napřed prostě být někde třeba i s dětma, víš co, když by tohle tak na ty atrakce někde kde prší, tak to stojí úplně za prd, jako ty. To když skončí jízda nebo tohle to, tak seš prolitej, jako. Já to nevezmu celé to pole. Jo, já se otočím. A ještě tady možná přejedu tyhle ty větší kousky, co jsi tady nechal. Ještě možná vemu a kolik je, no. 10 minut, ještě do půl desátý max teď už určitě, teď už to tadyhle doděláme. Umeju to, vypřáhnu to. Ten kombajn mám potom tady nechat, nebo mám taky umyt a dovést tam? Odvést, nic na, nenechávat na poli. No jo. Tak já to dodělám a odvezu to. No, to asi nedoděláš, udělej jeden řádek, dva třeba teď. Kolik máš procent? 22, teď poslední dělám. Co udělej, umej to a tohle budeme končit. Hele, očekaj, já tě takhle obědu. Dobre. A už vidím ten můstek, ty, já jsem chtěl zazit přes tu vodu. No, jsou tam dva můstky, no tak. Dávej si na to bacha, můžeš to tam utopit. A pak by Tomášek utopil tebe, vole. A i vlečku mám vzít za sebou? Ne, za kombajnem to netahej. Tam já první zajdu. Jo, tam dojede když tak Roman nebo Lucka nebo já, to je jedno. To já kam pojedu. Jo. Co ty zítra razíš do školy hory? Oh. To je za jedničko je, že to naše to, tamto parkování. No, tadyhle vedle jedničky, no, máš celou farmu tadyhle. Bohužel, no. Na ní jistom já, valím pro tu vlečku. Jasný. To mě by se do školy taky nechtělo. Mně se teda nechce ani do té práce teda, ale... Víš to, teď vystoupím z traktoru, půjdu spát a ráno zase do toho traktoru vlezu. Ale bohužel v reálu. Ty to máš zadarmo. No. Jsi Lucko. No, ještě na 20, tam mi chybí slabá čtvrtka. A jo. Kde je babka? Tam jak byla včera. Já nevím, kde byla včera. Já nevím, včera. Jo, mezi silem a budovou, mezi no. Silem a garáží. Mezi tím přístřežkem. No. Jo, tady. Hele, já si tady odložím zatím pluh, jo? Jedu pro tu vlečku. No, dobrý, nebudu to teď tady úplně teď hrotit, tohle.
Hlapka je na pravě, na pravé straně, nebo až vepředu, jo, tady vidím. A tu si 20 stihnu ještě skultivovat. No, krát takhle dělej, já jdu mate. Teď, no, jednička je zvoraná, zaplať pámu. Vidíš to, pěkně no. No, 20 je připravená k setí. A já jsem umyl i ten pluk zrovna, jo? Jo, díky. To, no. Tadyhle ten kombajn dej, tadyhle pod ten velký přístřešek, zavři ten hořejšek. Tu násypku zavři. Tam do ty velký, za tebou. Jo, tady vedle, jo? Do té velké haly, nebo jo. To je? Tadyhle na... Tadyhle vypřahni lištu. Tak tady sem zajdeš rovně k tomu. Tak. Tady vypřahni lištu. Musíš vlastně Y tady a pak to musíš dát dolů. Teďka to přahnu. No, můžeš? Ne, teď jsi tam dal ten právě takhle. Takhle. A tady levá ta lišta asi u té lišty to asi blbne do roku, tak normálně z kombajnu, jo. Jo. Ale tam zase tam musíš dát ještě náhon na tu lištu. A takhle se tady zatím bude dávat kombajn. Jo. Zatím. Než se potom nakoupí ještě jiný stroje a tak dále. Říkám, no je to začátek. Tak než nakoupíme, než bude větší vozový park. Zastal jsem ho pěkně toho Johna. No, John už je jako novej. Ty vole, to je krásný. Už letím, hoši, byl jsem na záchodě. Proč mi to vypřehnuješ jako? Sorry. Tak. Jsi blbě cuvá, no? Dívej se, Lusko. Jsem tě viděl na poslední chvíli, ty. Tak mi řekni, já ti to vypřáhnu. No, můžeš. Teď mi zapřáhně ještě tenhle ten, já ho uklidím. Můžeš. Nepleť se tam takhle, já ti nechci přejíždět. No, zapřehni to. Kdyby to bylo v reálu, tak už bys byl na sračku. Hehehehe.
Tak jo, 20 je hotovo. No, tak to taky opláchni a budem končit. No, máš skoro 2 a 3/4 hodiny, no, streamek. To jsme udělali 2 pole, jo. Ty zaparkuješ, jak to. Přáhni to, Kubo. Tak. Traktor dáme sem. Tak. Co by bylo? Jo, zkoušet tady taky. Tam píchne. No. Kombajn uklizenej. Žan uklizenej. Paráda. No, pak se zajdra než tak, nebo tohleto, až bude další streamek, nebo až budeme hrát. Tak se koukneme, co bychom mohli tak nějak rozjet. Ty vole, s týma ojama, vole, to je porod, vole. Tak to nemusí, tak to tam nemusíme prát, to budeme to dávat třeba vedle. Někam, kde se to nechá vypřáhnout normálně to. Už myslím, že jsem to nechávala vedle budovy, protože s tím parkovat neumím. Jo, jako dá se to, jo, ale... Dívej, šup, a je to tam. No, dobré, můžeš takto nechat. No, díky. Asi hodím traktorka. No, ještě ten traktor, opáchně traktor, tadyhle ho dej vedle mě, když tak. Jo, pláchnu traktor, já. Jo, to se mi nechce. To chtěl zamrdat pořádně. No, tak si ho nemej, to je jedno, trošku tady je pod to. No, nevadí, ne? Nemusím, jako realita je realita, tak ti to neumí bavit dělat. Jasný, jasný. Ty jako Kubo, ty jsi hnusnej, ty jo. Co já? No ale, Lucinka, ty jo, no, tu bych tady vohnul možná, no. Tak to vypni a co, pojď. A co Roman, ty jo. No, to je ještě horší možná, ty jo, no. To je katastrofa tohle, ty jo. No, už 2 minuty zase přetahuju. Tak jo, hele, já vám děkuju za hru, děkuju za sledování, děkuju za follow a tak dále. No a zítra bychom se možná mohli u farmingu nebo u něčeho jiného setkat, no. Tak jo, hele, tak se mějte a zítra čus. Taky, zdarec. Zdarec. Čau. Čau. Ale. Už? Jo, už to vypni, nebo ty slepí se zežeru.